soutěži přesnost střelby na 4 terče potřeboval 5 pokusů. Letos se mu vyrovnal Viktor Kozlov, ale stejně Raymond Burke tradičně vítězí. V téhle soutěži vyhrál už po třetí za sebou a celkově vyhrál po 6. při těch 20 účastích v utkání vest. Vždycky je mezi nejlepšími v téhle soutěži. To je neuvěřitelná přesnost. A jak dopadla vlastně i ta soutěž o nejrychlejšího brusleře, tak to se v podstatě také dalo čekat, že zřejmě už tradičně Evropané budou na tom v bruslení o něco lépe než hráči severoameričtí. Mimochodem Martin Ručinský skončil druhý, ale teď už pojďme do druhé třetiny utkání hvězd. Připomínám, svět vede o jednu branku nad Amerikou 3-2. Máme nové brankáře v týmu Ameriky. Hájí teď branko Martin Brodor, gólman New Jersey Devils, a do klece světa se postavil Tommy Salo, tradiční švédský reprezentant a gólman, který stále bojuje o své zhodnocení v NHL. New York Islanders to dlouho neměl vůbec jednoduché, především pod koučem Mikem Milburym. A teď je tu velice rychlý úvod. Pavel Bure dává krásným příklepem gól a svět vede 4-2. Dvojice bratrů se velice rychle prosadila ve druhé třetině. Tam byla vynikající akce, zahájena vlastně jeho bratrem Valeriem Burem, který dostal na pravou stranu. Pavel Bure nejprve nahrál do centra Valerii Buremu, ale ten poslepu našel svého bratra zadovkou a nezadržitelnou bombou Pavel Bure skóroval. Neuvěřitelná souhra těchto dvou bratrů. Překrásná byla hlavně ta zadovka. To je jeden z vrcholových momentů letošního utkání hvězd. Valerij Bure na Pavla Bureho zadovkou a ten krásným příklepem zvyšuje na 4-2. Takže to zase trošku překvapivý začátek, aspoň pro mě, protože bych očekával, že tým Ameriky bude se snažit právě v tom začátku druhé třetiny trošku zmáčknout ten výběr světa a myslel jsem si, že by se oni právě měli pokusit dostat ten tým světa pod tlak a střelit nějaké branky. Ještě jedna věc mě překvapuje. 33 vteřin stačilo Bureovcům k tomu, aby skórovali ve druhé třetině. Ale jak, k tomu překvapení. Jak je vidět, tak všichni na střídačce se velice dobře baví, včetně Jaromíra Jágra. Ale jedna věc je pozoruhodná. Zdá se mi stále víc, že Scotty Bowman, který by to už mohl mít tak říkají za pár, mohl by to utkání na to utkání shlížet s bohorovností kouče, který má nejlepší výkony, nebo spíš nejlepší výsledky v celé historii NHL, jenomže Scotty Bowman provádí různé taktické tahy v nasazování na takových formací. Teď třeba zahájil třetinu právě s bratrskou dvojicí Valery a Pavel Bure, tak se snaží různými trenérskými tahy nějak stále držet napětí v týmu, na střídačce týmu světa. A i když se hráči dobře baví, tak stále se mi zdá, že Scotty Bowman vůbec nic nevypouští a stále se chce nějak zapojit do vedení řízení zápasu. No tak určitě, já si myslím, že pokud už se trenér postaví na střídačku takovéhoto výběru, tak chce uplatnit také trochu to svoje ego a prodat to, co umí, takže i v tomto určitě Scotty Bowman se snaží ten tým nejenom sledovat, ale také trošku trénovat. Teď je to ovšem příležitost pro Martina Brodora, aby dostal svůj zahřívací zákrok. Ještě jedna důležka ke Scotty Bowmanovi. Zatímco při tréninku amerického výboru se lehce bruslilo, vtipkovalo a střídalo, Scotty Bowman překvapil všechny Evropany tím, že nařídil naprosto regulární ostrý trénink. Takže výběr světa si včera před dovednostními soutěžemi dost nečekaně a dost ostře zatrénoval, jako by šlo o přípravu na klasický zápas NHL. Takže Scotty Bowman opravdu se chová trochu netradičně na postu hlavního kouče výběru světa. Teď je na ledě znovu Milan Hejduk s Pavlem Demitrou. Je tam s nimi Eliáš, ale pozor, na druhé straně je Shanahan a vynikající Salo. Ještě tam dorážka Shanahana, ještě Karija se tam snažil zvednout kotouč a Tommy Salo teď třikrát za sebou zasáhl velice dobře, roztáhl se na brankové čáře a protože útočníci byli s kotoučem příliš blízko, nebyla šance prohodit kotouč nad ležícím golmanem. Tak Shanahan v té rychlosti zvolil vlastně jedinou možnou věc, která se dá udělat, a to je rychlá střela zápěstím. Ten kotouč minul jenom těsně levou tyčku a Tommy Salo byl schopen zlikvidovat vlastně i tu dorážku. Je to, dá se říct, neuvěřitelný, že vlastně Salo celou první třetinu seděl na střídačce a dostat se do utkání takhle rychle, to je opravdu úžasný. Já tam chvilku bránil ve výhledu maskot Atlanty Thrashers, tak s tím obrovským zobanem, ale naštěstí už je usazen.
a můžeme sledovat plnohodnotný záběr na led. Salo se teď dovolil rozhrát povrchní plexisklu. Martin Ručinský. Bong. A už je tam i Jágr. Jágr přece jenom je bráněn trochu víc než ostatní a kromě toho se mi zdá, že přece jen se trochu šetří v tomhle utkání, že je s účastí v tomhle zápase Jágr trochu váhal. Víte, že nebylo jasné, jestli se zúčastní, ale nakonec vidíte sám, Jágr velice lehce rozehrává kotouče a nejde do soubojů samozřejmě naplno ani rychlostně, ani fyzicky. No já myslím, že ten zraněný palec určitě ovlivňuje Romírovu hru, nemá cenu, aby se zranil v tomto zápase. Pozor na další šanci a to byl John Leclerc a další skvělý salů zákrok. Tak jestliže v první třetině Turek aspiroval na trofej nejlepšího hráče zápasu, tak teď se mi zdá, že Tomi Salo strhl reflektor pozornosti výrazně na sebe. Jeremy Rowney. Lidström ho odstavil, kapitán z výběru světa. Kapanen se prosadil a tohle mohlo být vyloučení, ale dvojice hlavních rozhodčích, Don Koharský a Kerry Fraser, se rozhodla pustit hru. Tak já myslím, že v tomto utkání, anebo vůbec v těchto exibičních zápasech k příliš častému vylučování nedochází, když některé zákroky zavánějí faulem. Dlouho se nevylučovalo v utkání hvězd. Nevím, jestli loni, ale... Tam byl ještě jeden zajímavý moment v tom střídání, kdy byl na radě Jaromír Jágr. Většinou je na něj nasazován do obrany Scott Stevens, tvrdý obránce z New Jersey, s kterým určitě svádí Jaromír těžké souboje, hlavně v lize, takže Scott Stevens Jaromíra určitě dobře zná. Brodor nemusel zasahovat. Poráně Kapanena. Selené, za brankou je Sundin. Znovu finsko-švédská formace na ledě. Mats Sundin působí také velice klidně. Kapanen, Selené. Pokusil se ještě vylepšit akci přihrávku na Kapanena, ten zůstal trochu zpátky. A Housley rychle předává Emontimu, ten Rounikovi a Salo může znovu vyniknout po střele Roye Whitneyho. Zase jsme viděli vynikající kombinaci v týmu Ameriky, která normálně asi by skončila daleko dříve nějakou tvrdou střelu na branku. A zase tam Čelio se snažil kombinačně vyřešit situaci před zahuštěným světovým brankovištěm. Modano. Za brankou je Housley, ofenzivní obránce Calgary Flames. Chalios teď přece jen vypálil velice ostře od modré čáry. Salo vypadá nepřekonatelně zatím. Ale co teď? Housley je tam a znovu Salo a znovu vleže. Don Koharský přerušil hru, kotouč byl sice ještě v pohybu, ale brankář Edmontonu pokryl předtím další šanci a dostal kotouč mimo obzor hlavního rozhodčího Dona Koharského. Tak zatím myslím si, že Tomi Salo opravdu jedním z nejlepších hráčů do této chvíle na ledě. A tady je Phil Housley, který se po mnoha pokusech prosadit se mezi uznávané ofenzivní backy NHL konečně v těch posledních měsících dočkal a v týmu Calgary Flames patří k těm, kteří dostávají důvěru na všechny klíčové okamžiky zápasu. No a v podobné situaci Tomi Salo, který odcházel z Evropy s vizitkou tehdy špičkového evropského golmana, ale v NHL také neměl dlouho na růžích ustláno. Začal se prosazovat až teprve po výměně do Edmontonu Oilers. Dokonce prý pracoval velice intenzivně s psychologem a nyní už ovšem patří k respektovaným brankářům. Letos dokonce i k velice tabulkově úspěšným golmanům. Já si myslím, že je to velice individuální pro každého hráče jinak. Některému hráči tým, v kterém začíná, příliš nevyhovuje taktickým pojetím nebo z jiného důvodu. Trenér si tohoto hráče neoblíbí a pak je velice těžké se prosadit. Naopak, když je potom tradován do jiného mužstva, ta situace tam může být zcela jiná. I výkony těch hráčů většinou jdou hodně nahoru.
Domyslel v každém případě oporou Edmontonu Oilers a momentálně, co se týče procentuální úspěšnosti zákroků, hodně výrazně se prosazující golman, tuším na druhém místě aktuální tabulky. Tady je jeho poslední akce při utkání Hvězd, kdy pokryl nájezd a později i kombinaci, kterou tam zakončoval tuším Ray Whitney. No a tady je ta poslední šance Phila Housleyho. Tři zákroky Tommyho Sala při jednom střídání. Takže stále 4-1. No. Přesně řečeno 4-1 na šance v této druhé třetině. Golové šance Ameriky. 4-1 pro tým Ameriky. Ale celkově 4-2 ve prospěch světového výběru. Ten má teď na levém křídle Eliáše, ten teď dostává... Ne, to je Čerkavský. Čerkavský se dostal do hry. Je tam Šatan, Čerkavský, tedy dvojice hráčů, která se dostala na let jenom sporadicky. Spolu s nimi je tam Dimitra a nakonec Čerkavský vypálil. Martin Brodor kryje. Desjardins podporuje útok. Sekik. A tady už je Pavel Dimitra. Bruslařské tempo stále nepolevuje. Velice rychlý pohyb hráčů, jednotliví účastníci tohoto velkého zápasu se snaží prosadit především pohybem a technikou. A tak je tu další přečíslení a nakonec tam nemusel zasahovat celo. Tam zleva najížděl Scott Gomez, ale nedošáhl na ten kotouč, bylo to příliš daleko. Ne? A díky právě tomu vysokému tempu vznikají ty přesilové situace 2 na 1, 3 na 2, kdy vlastně někteří hráči ztratí kotouč u modré čáry a nestačí se včas vrátit. Na ledě je znovu ruský útok Viktor Kozlov, který trochu přečnívá oba bratry. No, teď musel Brodor dávat velký pozor, tečovaný kotouč se plížil jeho brankovištěm. Nepřesná Leclerova přihrávka, Valerij Bure, Pavel Bure trefil vyrážečku Brodora. Znovu Pavel Bure, Ozolinč. Dízek si nekomplikoval situaci. Teď je ve dvojici se Sandisem Ozolinčem, je tedy jasné, že ta zahajovací sestava je už úplně jiná a je tu gól Pavla Bureho, který skóruje po druhé v tomhle utkání. A po druhé z jiné pozice. Poprvé to byla vlastně střela příklepem z nájezdu. Teď dostal vynikající nahrávku zase od svého bratra Valerie, ale volil střelu okamžitou, to znamená bez přípravy a trefil přesně mezi chránič a tyčku Martina Brodera. Tohle bylo vynikající střídání Pavla Bureho, ale i jeho bratra Valerie. Celý tenhle ten útok už při té předchozí akci v útočné třetině prokázal velikou chuť, velikou touhu prosadit se a ještě nějak zakončit celou akci. Nakonec se to podařilo při opakovaném útoku a Pavel Bure zakončil opravdu mistrovsky ten kolotoč přihrávek. Máme za sebou polovinu 50. utkání z NHL. Výběr světa vede nad Amerikou 5-2. A to je stav, na jaký si vyslanci hokeje z Kanady a Spojených států nepamatují v dosavadním průběhu těch dvou předchozích soubojů mezi Amerikou a zbytkem světa. Zubov zastavil kotouč ještě v útočné třetině. Pokus rozhrát zblokoval Scott Stevens. Eiserman. Sergej Zubov je hráč s vynikajícím přehledem ve hře a s opravdu úžasnou nahrávkou, kdy vlastně jednou dlouhou nahrávkou je schopen dostat své spoluhráče do golové šance.
Mnoho odborníků se domnívá, že právě on byl klíčovým mužem Dallasu při poslední cestě za Stanleyovým pohárem. Jágr tam teď sekl, ale spíš přátelsky poklepal Brodora po chráničích a ten mu úder hokejkou opětoval, protože to byla Jágrova příležitost, ovšem zmařená právě dobrým zásahem Martina Brodora. Brodor teď rozehrává. Tenhle hokejista už dokonce i skóroval v NHL jako jeden ze dvou v historii, komu se to v téhle lize podařilo. Reky, Lindros se pokusil hned bez přípravy vypálit. Teď tam čistí prostor před brankou Svoboda a úspěšně. Eliáš. Hejduk. Ti dva jsou znovu pohromadě. Můžeme říci, že je spojuje i start za Pardubice v historii české extraligy, zatímco Hejduk působil v Pardubicích od začátku své velké kariéry. Eliáš tam nastoupil na začátku této sezóny, kdy se nemohl domluvit s New Jersey na své nové smlouvě. Jinak Patrik Eliáš má opravdu vynikající sezonu. V posledních 17 zápasech NHL dal 16 branek, takže si udělal veliké jméno v NHL v tomto roce. Nemohlo být asi lepšího náhradníka za Petera Forsberga než aktuálně skutečně skvěle naladěného Patrika Eliáše. Jsme viděli jeden z mála osobních soubojů. Ale pozor, Roy Whitney sám nasala a teď už opravdu zoufalství podhání útočníků amerického výběru, anebo spíš Roy Whitney chtěl nějak vylepšit ještě dojem z tohoto zápasu. Zamíchal kotouč před celem, ten se ovšem nenechal vyvést z míry a nakonec tedy skončil ze brankovou čárou Whitney a nikoliv Tomisalo, nikoliv kotouč. Tomisalo se zachoval přesně. Tomisalo zůstal vlastně stát v brankovišti a už myslím si, že bylo špatně zvolený to, že zkoušel dělat blafa. On brankář asi trochu nerad vyjíždí při utkání dnes, protože každý se snaží nějakou kličkou ještě upozornit na sebe, vylepšit dojem ze zápasu. Určitě a navíc to myslelo, má postavu, že zabere hodně místa v brance, takže já si myslím, že je to brankář, který většinou zůstává při těch nájezdech spíše na tom brankovišti, než by vyjížděl nějak hodně dopředu. Střelec Chicago, Tony Emonty. Emonty dává gol. Tak přece jenom našli klíč do branky, kterou hájel švédský fantom v té druhé třetině. Mike Modano a Tony Emonty, dva Američané ve výběru Severní Ameriky. Podívejte se. Mike Modano to neuspěchal, počkal si, objel oblouk za brankou a předložil Emontymu jasnou přihrávku. No je to tam trošku ta změna právě oproti regulárnímu zápasu NHL, kdyby asi Mike Modano normálně střílel z toho, i když z většího úhlu. Tady si dovolil zariskovat, objel branku a vlastně našel Tony Emontyho zcela volného před brankou výběru světa. On by asi Emonty také nebyl tak úplně volný. No určitě. Já myslím, že ta obrana právě je daleko těsnější v těch regulárních zápasech, speciálně kolem brankoviště, že do takovýchto šancí se dostane hráč jednou za 3 nebo 5 zápasů. Bylo by zajímavé někdy sledovat opravdu prestižní utkání Amerika zbytek světa, kde by se skutečně muselo bránit, kde by se možná dokonce hrálo o nějaké finanční odměny, abychom viděli hokej se vším všude, kdo by pak skutečně byl lepší. No já myslím, že pokud se nebude hrát o medaile, tak jako na mistrovství světa nebo na olympijských hrách, tak těžko někdy takový zápas uvidíme. Takový hokejový Ryder Cup, kdybychom sledovali někdy. Tedy 5-3 vede svět nad výběrem Ameriky v Torontu v Air Canada Center v 50. utkání hvězd NHL. Stále vynikající výchozí pozice evropské hokejové školy. Emonty zůstal na ledě, ale jeho přihrávku tam spoluhráči vpředu nespracovali. Kozlov a znovu s oběma bratry Burejovými. Owen Nolan sebral kotouč. Znovu Nolan. Vysoko nad. Sekik. Viktor Kozlov je právě jedním
jedním z hráčů, o kterých jsme mluvili, že právě jemu třeba hodně prospěla ta změna týmu, kdy v San Jose nebyli úplně přesvědčeni o tom, že hraje tak, jak si představují, a po jeho přestupu na Floridu hraje opravdu výborně a právě díky svým výkonům na Floridě se dostal do tohoto výběru světa. Owen Nolan dojíždí kotouč. A další pozorný zákrok, zákrok pozorného Sala, který ovšem přišel o hokejku. Tady to ovšem nebude zdaleka tak dramatické, jako při klasickém zápase. Jeden ze spoluhráčů už určitě Salovi hůl do brankoviště dopravil. Navíc Pavel Bure zdržel Ameriku na její polovině a Sala už má hokejku v ruce a může rozehrávat. Svoboda. Zubov. Kozlov. Je Petr Buzek s číslem 2, který jako poslední střílel na branku Brodora. 4 3/4 minuty do druhé sirény. Je vynikající vidět Petra Buzka právě v tomto utkání, protože Petr Buzek měl velice, velice složitý vstup do NHL díky tomu, že prodělal velice těžkou autohavárii a byl hodně dlouho zraněný. Nevědělo se, jestli vůbec někdy do NHL vstoupí. Nakonec ve třetím kole v roce 95, myslím, byl draftován Dallasem a je opravdu výborný, že se nakonec do NHL dostal a můžeme ho vidět i v takovémto utkání ve výběru hvězd. Po těch jeho zdravotních patálích, plynoucích z autohavárie, kterou měl, je opravdu takový pěkný happy end, ale doufujeme, že ne konec, šťastný konec, ale šťastné pokračování jeho kariéry. Viděli jsme tam Pavla Bureho a zase střídání Pavla Bureho a Valerie Bureho s Kozlovem v centru způsobilo veliký zmatek před brankou tohoto muže, před brankou Martina Brodora, který dnes vypadá trochu vážný, jako by se ani nebavil zápasem, jest obvykle, jinak no Martin Brodor je velice sympatický chlapík, který tyhle zápasy prožívá s veselou náladou. Já myslím, že pod tíhou tolika střel a tolika šancí je jeden z mála hráčů, který toho má dneska na tom hřišti opravdu plný zuby. Tahle obrana asi nevyrovná té dobré defenzivě Ďáblu z New Jersey, kterou má před sebou obvykle. No určitě tým New Jersey patří k nejlépe bránícím mužstvům a právě na to mají postavenou celou taktiku. Jinak Martin Broder je jeden z mála golmanů, který jsou schopní odchytat vlastně během celé sezóny v 60 až 70 utkání, takže je jasnou jedničkou na svém týmu a ta sezona pro něj musí být velice, velice náročná. Jde řeč o tom, že právě tenhle muž, Martin Brodor, rodák z Montrealu, převezme tu pochodeň kanadských brankářů v určitém váku, které vzniklo po zimních olympijských hrách v Naganu, kde chytal Patrick Roy, který zdá se už trochu jakoby vyhasíná brankářsky. Martin Brodor zdá se bude tím nástupcem, který až se bude jednou tvořit nejlepší možný kanadský výběr, převezme post prvního brankáře kanadské jedničky. Tam v tom záznamu jsme viděli, jak Scott Stevens vlastně zastoupil svého spoluhráče z New Jersey, kdy Martin Broder už byl vlastně překonán a tu backendovou střelu od některého z hráčů z výběru světa kryl vlastním tělem už v prázdné brance. Také Dominik Hašek se o Broderovi vyjádřil velice pochválně jako o příštím nejlepším brankáři NHL. Tak uvidíme. Brodor mimochodem, jak už jsem také říkal, vynikající při práci s holí, takže nese všechny atributy dobrého kanadského brankářského stylu. Už se zase hraje po reklamní pauze. Sledujeme Kariu, který kombinuje tuším s Whitneym. Je tam s nimi v centru Erik Lindros. Ne, tak je tam Eiserman. Ale obrana světa teď zapracovala dobře. Přesto Karia. Housley ale nevrátil přihrávku dobře a výběr světa postupuje 2-1. Brodor. Ještě jedna šance, ne, byl tam dobrý obranný zákrok. Ještě Sundin a nakonec neskoroval. Sami Kapanen to snad byl.
obrovská šance, kterou tam měl výběr světa. Tak v dnešním utkání to trošku vypadá, jako by si oba týmy vyměnili role, kdy severoameričtí hráči se snaží zakončovat kombinací a naopak Mats Sandin, který je znám právě svými vynikajícími nahrávkami, tak se v této šanci snažil zakončit střelu zápěstí. Chris Chelios trochu naštvaně odpálil teď kotouč. Byl to on, kdo tam zachránil situaci. Trochu v osamění Phil Housley, který předtím chyboval na útočné modré čáře, ho nechal na holičkách ve vlastní třetině. Velice hezký manévr Messiera. Desjardins. Ještě je tam Ray Whitney a je to gól 5-4. Tak přece drama mezi Amerikou a světem ještě ve druhé třetině. Amerika stahuje na rozdíl jediného gólu a Ray Whitney se zapisuje mezi hvězdy amerického výběru tímhle gólem, touhle dorážkou ve 38. minutě zápasu. No, tam bylo vynikající hlavně střídání Marka Messiera, který udržel dlouho kotouč ve třetině a tady ten odražený kotouč se dostal k Whitneymu. A Whitney nezaváhal a vlastně z těch zhruba 15 metrů trefil hodně vysoko, takže to myslelo už na ten kotouč nedosáhl. Jágr. Potom gólu Jaromíra Jágra v 11. minutě se mi zdá, že Jaromír zdaleka nezáří s obvyklou intenzitou v tomhle utkání a důvody už jsme tady říkali. Tak já myslím, že diváci v Air Canada Center jsou hlavně šťastní, že vůbec mohou Jaromíra na ledě vidět, protože dlouho jeho účast vlastně nebyla jistá, až na poslední chvíli Jaromír se rozhodl tedy, že nastoupí, ale s tím jeho zraněným palcem to asi není úplně dobrý a pokud hráč nemůže napevno držet hůl, tak ten jeho výkon je tím vždycky poznamená. Takže tam Ručinský překvapil Brodor a rychlým výjezdem kanadský brankář trefil českého útočníka při pokusu vyhodit kotouč. Lindros tam vpadl do rozehrávky světové obrany. McKinney spálil. Viděli jste, že už si teď ve druhé třetině nebere servítky. Další jeho střela a teď, kterou tam Lindros změnil směr letícího kotouče. Lučinský. Lučinský kombinuje s Bonkem. Ozolinč. Jágr. Jágr teď se pokusil přece jenom něco předvést. Chytrou přihrávku, takovou pod sebe. Bonk! Tak to byla velice pěkná šance, do které se Radek Bonk dostal, zvolil střelu, ale bohužel netrefil branku. Jaromír Jágr teď je delší dobu na ledě, udělal si takové delší střídání, zřejmě se potřeboval trošku víc dostat do tempa. A také něco předvést, pozor ale na Shanahana, velice pozorný Tomi Salo. Byl to taky vynikající defenzivní zákrok Petra Svobody. Slené se Sundinem a Kapanenem teď neuspěli. Poslední vteřiny druhé třetiny. Reky. Zarputilý střelec z Philadelphia Mark Reky. Nakonec se k dorážce nedostal. A ještě poslední snaha Sundina vytvořit nějakou situaci. Loučíme se s brankáři druhé třetiny a s druhou třetinou jako takovou. Prostřední část utkání hvězd skončila nerozhodně 2-2 a výběr světa tak vede nad výběrem Severní Ameriky 5-4. Udělám tě jako žádná jiná. No tak miláčku, chceš si to se mnou pěkně užít? Volej 319 119. Sex Express 312 312. Nejlepší kočičky, vzrušení, zábava a tvrdá čísla. Volej hned 312 555. 100% sex 31 10 20.
Zavolej mi domů, zavolej mi do soukromí, zavolej mi do postele, volej 069 311 311. Garance uspokojení 312 312. Komisař Šimanský si dokáže poradit v každé situaci. Aspoň pokud se jedná o zločin. Na jedné straně Polda, na druhý Gauner. Jemu se ale někdy stane, že ztratí hlavu. Půjdeš jako mrtvá, jak se ty blbý fóry. Zvlášť, když do případu vstoupí rafinovaná a krásná žena. Místo činu, na nově. Jmenuji se Šimanský. Vracíme se zpátky do 50. utkání hvězd NHL, které je nejen sportovní událostí, ale také událostí s velikým společenským zázemím. V Torontu probíhá celá řada, chce se říct, desítky akcí. Představil jsem Toronto jako jeden z domovů kanadského hokeje a je to znát na tom doprovodném programu, který už od 21. ledna běží v Torontu a okolí. Ať už to je maraton 162 dětí nebo mladších ročníků, které se zapojili do hokejového maratonu, který probíhal nepřetržitě asi 4 dny, kdy se střídali 4 týmy tak, aby se neustále hrálo na vytvořeném hřišti na jednom z náměstí v Torontu, nebo je to turnaj 3000 týmů z Toronta a okolí, utkání Kanada-Amerika v ženském podání, tedy v podání dvou nejúspěšnějších týmů ženského světového hokeje. Prostě celá spousta akcí. No a samozřejmě také spousta společenských povinností. Jednou z nich bylo i projednávání případné účasti hráčů NHL na příštích zimních olympijských hrách v roce 2002. A k tomu bychom měli říci, že Gary Bettman dostal pověření k tomu, aby dojednal konečné podmínky, a tak je start těch nejlepších hráčů na příštích zimních olympijských hrách znovu velice nadějně rozehrán. A vypadá to, že zbývá vlastně vyřešit poslední problém, a sice to, aby se nepřerušovala NHL na 2 týdny, což se nepřejí kluby, ale pouze na 12 dní. Což se zase ovšem nelíbí hráčské asociaci. Čili mnoho věcí se podařilo dojednat v Torontu během utkání, ve setkání nejen nejlepších hráčů, ale také manažerů klubů a samozřejmě majitelů jednotlivých účastníků NHL. Teď už jsme zase zpátky na ledě a sledujeme třetí třetinu 50. utkání hvězd. Výběr světa vede o 1 gól, 5-4, ale pozor na první protiútok. Představme si brankáře v brance světa Olaf Kilcik a v brance Ameriky Mike Richter z New York Rangers. A Kilcik se má od začátku co ohánět, protože americký výběr samozřejmě před americkým, nebo řekněme kanadským publikem nechce prohrát, nechce připustit nějaké další problémy v těch prestižním souboji dvou hokejových světů. Určitě je dobře, že tým Ameriky snížil to skóre na rozdíl jediné branky, takže to utkání má stále určitý náboj. Owen Nolan tam je, ale potom se nedostal k Whitneymu. Zubov dostal od Čerkavského kotouč zpátky a je to krásná kombinace, Šatan trefil tyč. Tak to byla typická evropská, dá se říct, rusko-slovenská kombinace a tam právě Sergej Zubov prokázal ten úžasný cit pro kotouč a svou vynikající nahrávku a dostal Miroslava Šatana do této gólové šance. Nebylo málo těch odborníků, kteří pochybovali o tom, zda jemný, vytříbený technik Miroslav Šatan má šanci prosadit se v tvrdé NHL, ale Šatan je v minulých letech přesvědčil o tom, že skutečně je takovým hráčem, který s odolností, kterou má, vystačí v tvrdých soubojích, při kterých praskají mantinely v Kanadě a Spojených státech. V minulé sezóně Šatan prokázal svou skvělou střeleckou fazonu a stal se jedním z nejlepších střelců konce 90. let. Teď Šatan v utkání hvězd znovu potvrdil, že patří k hráčům, kteří jsou schopni nesmírně pohotově zakončit.
Zubov na všechno nestačil teď, ale zase příliš dlouhá přihrávka na Steve'a Eizermana. Teď je na ledě zkušenost sama, je tam Messier, je tam Eizerman. S nimi tam byl Scott Gomez. Jinak pokud jsme mluvili o tom složení, že vlastně výběr světa je složen ze samých Evropanů, tak můžeme říci o Olafu Kolcigovi, že to je hráč, který se narodil v Jižní Africe. Ano, v Jihoafrické republice. Takže... Ale reprezentoval za Německo, takže stále brán. Jako Evropan. Jako Evropan, i když. Jinak je to brankář, dá se říct, největší velikosti v NHL, měří skoro 190 cm, má přes 100 kg, takže v tu branku, pokud hráč nebo střílející obránce pálí na jeho branku, tak má hrozně málo místa, kam se kotoč kolem Olafa Kolciga dá trefit. Takže ta přezdívka Godzilla docela sedí na Olafa Kolciga. Já myslím, že určitě. Scott Gomez z New Jersey, to je úplně jiný případ. Už jsem říkal, v tom letošním boji nováčku o Calderovu trofej, kterou dostane nakonec nejlepší zelenáč této sezóny v NHL, je na tom hodně dobře, a letos je skutečně silná konkurence mezi nováčky na Calderovu cenu. Ale Gomez se prosadil takovým způsobem, jaký už dlouho v New Jersey nepamatují. Snad naposledy Petr Sikora zazářil tak rychle, jako právě tenhle exotický mladík. Scott Gomez začal jako křídlo, potom se přesunul do centra čtvrté řady, ale ať tam či tam, všude sbíral body a byl velice příjemným překvapením pro Ďábly, kteří měli na začátku sezony tradiční problémy při vyjednávání smluv s hráči, kterým vypršel kontrakt, jako byl třeba Patrik Eliáš. Byly tam i další výměny hráčů a další pohyb v kádru, který činil Ďáblům zpočátku při sehrávání se v sezóně trochu problémy, ale Scott Gomez právě v této fázi využil příležitosti a skvěle se prosadil do sestavy, jinak dost zavedené. Jinak jeho původ je taky docela zajímavý, kdy jeho otec je Mexičan, matka Kolumbíka. A on se narodil na Aljašce. A vlastně Scotty Gomez začal s hokejem na Aljašce. Samozřejmě, že kromě zahajovacích sestav, které vybírají diváci, se do ostatních postů trochu promítá politika. Snaha o to, aby se zbytek týmu poskládal z co nejrůznorodějších oblastí celého světa a také Severní Ameriky, aby skutečně každý kout byl zastoupen a aby se třeba i na Aljašce podívali na svého Scotta Gomeze, který pochází z tohoto rohu severoamerického kontinentu. No já si myslím, že je to zcela správně, protože hlavní snahou je v podstatě globalizace hokeje a rozšíření i do takových zemí a koutů světa, jako právě Alaska a další, takže já myslím, že ta idea, ta myšlenka je vynikající. No konec konců daří se to při utkání hvězd. Je přítomno 171 televizních společností, přesněji řečeno, televizní signál se vysílá ve 171 zemích celého světa. To je skutečně vynikající bilance na tak specifický sport, jakým je hokej. Shanahan teď předvádí jednu z dalších parádiček tohoto zápasu. Ale zdá se, že výběr světa přečkal snahu Ameriky o úvodní nápor. Navíc teď trochu respekt americké sestavy. Na ledě jsou znovu Pavel a Valerii Bureové společně s Kozlovem. Ti tři snad jediní přesvědčili Scottyho Bowmana o tom, aby netrhali jejich trojici, takže Rusové hrají spolu stále pohromadě, zatímco ostatních 11 útočníků se všelijak střídá. Tady je Brandon Shanahan. Měl vynikající tu střelu zápěstím, velice rychlou, tvrdou, ale bohužel pro výběr Ameriky trefil jenom horní tyčku Kolcigovy branky. Je Olaf Kolcig. Při světovém poháru 96 nebyl nasazován, přednost tehdy dostával Pepi Heiss, jiný populární německý golman. Olaf Kolcig působil v roli druhého až třetího brankáře, považte.
dva roky později, tak jeho finále Stanleyho poháru. Jeho cesta do NHL byla velice složitá, protože Kolcik byl draftován v roce 89 a vlastně prvních 5 let své profesionální kariéry strávil na farmářském klubu, takže dá se říct, že ten si tu svoji cestu do NHL opravdu vydržel. Jágr, Bong a Ručinský, ovšem na druhé straně Chris Pronger a Rob Blake, tedy dva urostlí beci. Jágr, Ručinský, zpátky na Jágra, znovu Ručinský. Tak co by ještě tak mohl vymyslet? Martin Ručinský nakonec předal Jágrovi a... Ne, byl tam Radek Bong, který zakončoval. Mike Richter si jen tak ulevil pokrčením nohy po celé akci. Na druhé straně. Je tam Reky. Modano pálí, ještě je tam Whitney. Jágr. Teď má trochu prostoru, takže může tvořit, ale vrátil se tam zpátky Jeremy Roenick. Zase tam byla ta dvojice, kdy Jaromír Jágr narazil na Scotta Stevense. Takže možná i Pat Quinn si hlídá některé taktické věci v tomhle utkání. A pozor, bude se vylučovat. Kerry Fraser ukazuje hákování a jsme svědky opravdu mimořádné chvíle v utkání hvězd, vyloučení. Tam Sandis Ozolin si trošku pomohl tou hokejkou, zahákoval proti hráče, ale jak už jsme o tom mluvili, tak v těchto utkáních je to velice výjimečná situace, kdy rozhodčí Kerry Fraser vylučuje jednoho z hráčů. Takže přesilovka. Sandis Ozolin tomu sám nemůže věřit, že bude zrovna on, který jako první v tomto utkání bude sedět také na druhé straně, než na střídačce. No a je to příležitost pro přesilovku, tak uvidíme, koho nakonec pošlou do téhle zcela specifické situace při utkání hvězd trenéři Pat Quinn a Roger Nielsen, protože přesilovku posuzovali žertem odborníci před utkání hvězd, kdo má lepší přesilovku, jestli je výběr světa nebo výběr Ameriky, a nemohli se dohodnout, jak to tam vlastně je. Já myslím, že pro trenéry bude určitě velice těžké vybrat, které hráče vlastně na led poslat, protože všichni hráči jsou vlastně s hvězdami na svých týmech a je těžké některé nechat na střídačce, některé poslat na led. Asi těžko bychom hledali někoho, kdo přesilovku nehraje ve svém klubu z té sestavy, která se sešla v Torontu. Přesně tak. Tak podívejme se, jak to všechno přesilovce vypadalo. Tam vidíme Ozolinče, jak si pomohl proti Emon týmu před brankovištěm. No, byl to takový řadový zákrok, ale v každém případě zahákování v 6. minutě závěrečné třetiny, vyloučen Ozolinč a trochu rozpaky u americké střídačky, i když samozřejmě probíhá reklamní pauza. Tam vidíme střídačkového reportera Darrena Penga, bývalého vynikajícího brankáře, který pracuje v širokém okruhu komentátorů přítomném při utkání hvězd. Pat Quinn je teď středem pozornosti. Tak komu dá důvěru severoamerický coach na přesilovku? Je to zkušený kozák. Jeremy Roenick tam je. Ano, je tam číslo 97, Jeremy Roenick. Je tam Joe Sakic a Tony Monty. Tak to je trojice útoku a v obraně pochopitelně Rajburg, který zatím nebyl při svém 20. utkání hvězd moc vidět, ale je to opravdu těžké pro obránce se nějak výrazně prosadit. A Burg navíc v té své oblíbené disciplíně sestřelování terčů zazářil už včera. Teď zpracoval velice obtížný kotouč na modré čáře. Přehledem tam teď Burg zvládl situaci a rozehrává velice přesně. Nakonec tam byl úplně volný Emonty před brankou. Sundin získal drahocené vteřiny, Emonty se ujímá kotouče. Jaromír Jágr nasazen do oslabení a s úspěchem. Amerika musí začínat od zadního hrazení zase znova. Ale McInnis už je tam. Znovu Jágr.
Tak myslím, že tohle jsou nejsvětlejší chvíle Jaromíra Jágra v dnešním utkání hvězd. Že tady teď byl hodně vidět. Dvakrát zastavil pokus Ameriky sestavit nějaký přesilovkový formát. Jenom to bohužel bylo ve vlastním oslabení, takže většinou se ti hráči ve vlastním oslabení příliš do té ofenzívy nepouští. A zase Jágr Stevens. Jágr proti Stevensu. Pokus o rychlý break, ale Leclerc byl krytý, je tam společně s Messierem. Místo Jágra už přilétl na led Pavel Bure. Jeho pokus těsně nad. Mike Richter se jenom zoufale otáčel, ale Pavel Bure v tuto chvíli dvě branky a jedna přihrávka. Myslím, že nejvážnější kandidát na trofej pro nejužitečnějšího hráče 50. utkání hvězd je teď právě v záběru kamery. No a právě on se svým bratrem Valeriem si myslím, že jsou asi nejvíc vidět právě a myslím, že i z obou týmů dohromady, že právě oni dva na sebe poutají zatím největší pozornost. Viděli jsme tam Milana Hejduka připravovat se do hry. Hejduk také teď krouží v útočné třetině Ameriky. Nolan, Iserman, ale to všechno bylo jenom velice chvilkové pro Ameriku. Stále 5-4, stále o jeden gól a utkání se teď zlomí na tu či onu stranu, uvidíme. Iserman, Ray Whitney, Kolcik s přehledem. Hejduk kombinuje, Hejduk a nakonec dává gol Pavol Demitra. Druhý gol Pavola Demitry v tomhle utkání po skvělé kombinaci s Milanem Hejdukem. 6-4 pro svět. No byla to úžasná kombinační akce, kdy hráči o sobě věděli, jako by spolu hráli téměř denně. Přenechávání kotoučů, trošku to zavánělo offsidem, rychlá nahrávka zpátky a Pavol Demitra zakončil pod horní tyčku. Tak to bylo raz, dva, tři. Myslím, že tím třetím v souhře byl Kapanen. V každém případě tři skvělé přihrávky. Pavol Demitra, druhý gól. Tak nevím, možná kdyby dostal tolik prostoru na ledě jako Pavel, bude možná by Pavol Demitra. Určitě si myslím, že bude jedním z kandidátů na tu trofej nejužitečnějšího hráče, protože dva góly se hodně cení. A ovšem Kelcik teď kryl obrovskou šanci. Ještě je tam Reky. Kozlov. Je tam Lotyšsko-ruská formace a znovu velice rychlý Pavel Bure. Listrem a Pavel Bure dává třetí gól. Hattrick pro Pavla Bureho a 7-4 pro svět. To je další z věcí, která je velice nebezpečná. Pavel Bure vždycky je schopen se dostat do místa, odkud velice rychle zakončuje. V pravou chvíli na pravém místě by se dalo říct, právě tady stál na okraji brankoviště a dostal se jako první k tomu odraženému kotouči. A kdybych měl vybrat obránce, který nejméně plní obrané povinnosti, pak by to byl znovu Phil Housley, který tam byl u Pavla Bureho velice decentní k ruské raketě. Karia. Tak to je rychlý trhák světového výběru. 7-4, 10 minut do konce, už se bude asi týmu Ameriky těžko obracet. I když v těchto utkáních je samozřejmě všechno možné, protože jak jsme o tom mluvili, ta defenzíva není úplně nejlepší. Šatán.
Mariusz Čerkasky se tam pokusil proslavit polský hokej. Pronger. Pronger nachází přesně Šenehena. Ještě Šenehenova dorážka a ještě jeden pokus z prostoru za brankou. Chelios. Tady už je Zubov. Čerkasky. Šatan. Šatan dává gol. 8-4 pro svět. 3 góly během necelých 2 minut, přesně během minuty a 59 vteřin dává světový tým a utíká z těsného jednobrankového náskoku na rozdíl 4 branek z 5-4 na 8-4 během minuty a 59 vteřin. A to všechno zakončil Miroslav Šatan. No a definitivně se prosadila ta technická kombinační hra Evropanů. Zase vynikající práce holí, vynikající nahrávky a perfektně zakončená akce Miroslavem Šatanem. Zajímavá další věc. Neprosadili se zatím Finové a Švédové. Selene Sundin ani Kapanen. No právě tihle... Neměli žádnou příležitost, kdyby skórovali. Naopak všechny góly dali vlastně Češi, Slováci a Rusové, tedy Slované. Mě to taky trošku překvapuje. Myslel jsem si právě, že Mats Sundin vzhledem k tomu, že hraje na domácím hřišti, tak že bude víc vidět a i Timu Selene, který má opravdu úžasnou sezonu spolu s Paulem Carriou, hrajou výborně, jsou vlastně hráči, kteří dávají v Anaheimu, já nevím, kolik 70 nebo kolik procent všech branek týmu a zatím tady jsme příliš fakt si neviděli. Takže 8-4, to už je dost výrazné skóre a zdá se, že tým světa se dal na tohle utkání hvězd daleko lépe dohromady než před těch předchozích 2 letech, kdy to bylo takové opravdu setkání i trochu neznámých lidí a také z počtu startů v utkání hvězd vždycky bylo patrné, že tým Ameriky má daleko větší zkušenosti s tímhle typem akcí. Je to přece jenom společenský zápas. Je to určitý jiný způsob tlaku na hráče. Možná, že i tyhle zkušenosti už borcům, jako je Milan Hejduk, jako je Martin Ručinský, jako je Pavel Bure, už daleko lépe sedí a už se s nimi dokážou vypořádat lépe. No, to je jedna věc, to určitě. A druhá věc si myslím, že ten výběr světa vlastně byla pro ně velká výzva, že dvě první utkání prohráli, takže určitě nechtěli do třetice zklamat i v tom letošním roce a možná i proto se na toto utkání lépe připravili. A tak trochu zvážnil výraz obličeje Brendana Shanahana a jeho spoluhráčů na střídačce Ameriky. Naopak Scotty Bowman, který vzal tu věc světového týmu za svou a opravdu vložil do hry některé své náměty, může být spokojen, protože jeho skvadra vede 8-4 a do konce utkání zbývá něco přes 8 minut. Já myslím, že týmu světa určitě pomohl taky ten trénink, který Scotty Bowman naordinoval včera, kdy tým světa si zatrénoval naplno a možná to je dostalo do toho zápasového tempa. Tým dodal vážnost situaci. Tak Olaf Kelcik zatím drží čisté konto, ale nutno dodat, že nečelil tolika příležitostem jako jeho předchůdci Roman Turek a Tomi Salo, alespoň takové ty zřetelné šance byly daleko častější před brankou světa v první a druhé třetině. Ne, že by snad výběr Ameriky polevil v té závěrečné části, možná naopak, ale přece jen takovéhle momenty tam k vidění nebyly a teď může zazářit také Mike Richter navzdory těm 4 brankám, které inkasoval ve třetí třetině. Teď se tam snaží právě ta finsko-švédská formace Selene, Kapanen a v centru Mats Sundin zlepšit svou bilanci. Tady se nám do útoku zapojil i Petr Svoboda. Kapanen. Selene. Hledá Sundina. Ještě kombinace s Buskem. Buzek nastupoval velice často s Petrem Svobodou. A ještě je tam pokus Seleného se prosadit. Kapanen tam ještě natahoval svůj, ale nikdo z nich nedokázal doklepnout kotouč do sítě a tak pozor na akci Ameriky.
Velice rychlý pohyb před Olafa Kelcika, ale bez kotouče, co zelené. Tam je už jenom jediný obránce Stevens, ale Sundin nedoklepl tu přihrávku Seleného. Takže teď velice rušné momenty na obou stranách, ale daleko vážnější před brankou Ameriky. Eizerman. Právě v okamžiku, kdy jsme mluvili o tom, že Sundin se Seleným nejsou příliš vidět, tak měli opravdu vynikající střídání. Několik golových šancí, sice se jim nepodařilo střelit branku, ale to bylo výborné střídání. Celtic si připisuje další zákrok. Celtic si dovolil i rozhrát přes Lindrose, ale další přihrávky v obraném pásmu světového týmu už ukořistil výběr Ameriky. Je tam Modano s číslem 27, je tam také Lindros. Skutečně velice roztodivné kombinace posílá do hry Pat Quinn, coach výběru Ameriky. Má samozřejmě trochu stíženou pozici v tom, že do týmu bylo vybráno příliš mnoho středních útočníků, takže čas od času se, nebo spíš stále častěji se některý z nich musí postavit ty nechty na křídlo. No, v některých momentech to utkání je i vidět, že prostě střední útočníci jsou vždycky zvyklí si najíždět spíše od mantinelu na střed hřiště a pak to střed hřiště vlastně u některých těch útoků je hodně přehuštěný. Skvělý Kelcik proti Modánovi. Housley. Emonty. Jágr uklidnil situaci. Bonk. Proti němu Housley. Jágr se tam natahoval po té Bonkově přihrávce. Ale odstaven Chaliosem. Postavení mimo hru. Zilla. 5:08 do konce utkání hvězd. Tak teď už je jisté, že se asi prodlužovat nebude. Ono by se neprodlužovalo v žádném případě. Ale jinak jedné novinky jsme svědky, nebo spíš stále častěji nasazovaného pravidla, a totiž systému dvou hlavních rozhodčích, ale co tam ti dva, Don Koharský a Kerry Fraser, mají pískat, když se vlastně nevylučuje. Kerry Fraser si tedy jednou vyloučil, ale Don Koharský, tenhle zkušený borec, se spíš baví s hráči i pro rozhodčí, je to svým způsobem relaxace. No, já si myslím, že určitě je vynikající to nové pravidlo, hodně se osvědčilo, všechny týmy se ho pochvalují a myslím si, že i do budoucna to vypadá, že zůstane zachováno, možná, že se dostane i do evropského hokeje. Hlavně z toho důvodu, že v té defenzivní části vlastně ty oba týmy se snaží hrát hodně defenzivně, ne v tomto utkání, ale v NHL vůbec. A tam je hodně důležité, aby právě rozhodčí včas postřehl taková ta krátká hákování nebo sekání a tyhle ty fauly. Takové fauly, které zdržují od útočné hry. Jak... Přesně tak. A tím pádem vlastně i ochraňují takové ty technické hráče. Takže ti protihráči si ne tak často dovolí atakovat nedovoleným způsobem tyhle ty technické hráče. Gólů v NHL všeobecně ubývá, ale v utkání hvězd jsme jich viděli zatím 12 a ještě nejsme úplně na konci. Podívejme se na poslední část po závěrečné reklamní pauze. Tady je příležitost, kterou měl výběr světa a byl tam právě u toho Sundin, Kapanen a Selene, ale Mike Richter i s pomocí své brankové konstrukce situaci zachránil a tak sice stále bude tím nešťastným hrdinou tohoto utkání, protože právě ve třetí třetině, kdy hájí branku výběru Ameriky, došlo k tomu rozhodujícímu trháku celého utkání. Světový tým skoroval 3x během necelých 2 minut a utekl ze skore 5-4 na 8-4. Když jsme byli u těch pravidel, Mike Richter měl kdysi pověst muže s nejširšími betony v celé NHL, ale zároveň je nutno přiznat tomuhle brankáři, který hájil svatyně Spojených států na zimních olympijských hrách v Nagano i v tom památném čtvrtfinále s Českou republikou, skutečně vynikající gymnastiku. Pohybově je to mimořádně vytříbený a nadaný golman. Tak možná, že
Mike Richter nahrazoval tou šířkou betonu to, že není příliš vysoký, takže tu nevýhodu oproti vysokým golmanům si vynahrazoval takto. A na té třetí třetině vlastně sledujeme souboj menšího brankáře proti skutečnému golemovi, kterým je Olaf Kelcik. Znovu na ledě česká obrana dvojice Petr Svoboda, Petr Buzek. Je tam také Patrik Eliáš, ale pozor, rychle zpátky. Lindros, vysoko nad. A to je takový typický obrázek té třetí části, kdy americký výběr pálil velice snaživě, ale také po hříchu dost nepřesně. Petr Svoboda. Hejduk. Hejduk proháčkoval středním pásmem. Je tam znovu s Pavlem Dimitrou a byl tam i Patrik Eliáš. Obraně teď dvojice Numinen a Ozolinč. Eliáš ztratil puk a dopředu se hrnou Američané. Whitney. Vynikající Teppo Numinen zachránil teď situaci, kdy už tam byli tři hráči amerického výběru. Tam Sandy Sozolinč propadl v tom útočném pásmu a nechal vyloženě 2-3 na jednoho na Teppo Numinena jet ten výběr Ameriky. A Teppo Numinen byl zkušený vynikající obránce, který zvládl tu situaci perfektně. Tady trochu se přecenil Pavel Bure. Jardin ale odpálil kotouč zase jenom na hráče týmu světa. Pavel Bure nedostal zpátky přihrávku od svého bratra Valerie, ale bratrské duo na sebe upozorňuje zase při svém nasazení do hry. Messier. To už je Gomez. Gomez hraje s Messierem v pevné dvojici během celého tohoto zápasu. A podívejte se zase na to tempo. Pavel Bure. Jeho bratr Valerie po boku s Kozlovem projeli do útočné třetiny velice rychlými tempy a znovu se pokusili něco vytvořit, nějak pobavit diváky, prostě stát se hvězdami večera. Bratři Burejové, já myslím, že jeden z nich a spíš asi Pavel po tom hetriku dostane cenu pro nejužitečnějšího hráče zatím to 50. Tak, utkání. Zatím to tak vypadá, myslím, že oba hrají vynikající zápas a jak už jsme o tom mluvili, strhávají na sebe veškerou pozornost v tomto zápase. A je to navíc příběh, který mají za mořem tak rádi. Příběh dvou bratří, kteří tímhle způsobem bok po boku dobývají hokejový biznis NHL. Teď Richter moc nevěděl, kam odrazil kotouč Karia. Na Kariově vidět, že je skutečně mistrem své hokejky. Asi nikdo nedokáže pracovat s kotoučem na holi tak jako on z týmu Severní Ameriky, ale na druhou stranu se mi zdá občas, že Karia je sám v tomhletom umění, že je pravda, trošku víc než ostatní. Pravda, že tým Ameriky se v tom dnešním utkání k ničemu příliš moc nedostal a ty šance, ke kterým se nakonec dostali, tak většinou zlikvidovali vynikající brankáři týmu světa. A tak je tu zcela zřetelné vedení světového výběru i teď po zákroku Kelciga. Vedení o 4 branky, 8-4. A čas pádí v tom exhibičním tempu, kdy se nepřerušuje už necelé 2 minuty do konce utkání. Pat Quinn ze střídačky Ameriky vyslal do hry kapitána Detroitu Steve'a Eisermana. Housley znovu velice ofenzivně naladěný. Eisermann převzal jeho pozici na modré čáře, zatímco Housley se účastní útoku a prověřil teď Kelciga velice zblízka. Byl tam i John Leclerc, ale Olaf Kelcik nepustil gól ve třetí třetině. Phil Housley to tam udělal výborně, protože viděl, že hráč v rohu s kotoučem nemá komu nahrát, tak sjel vlastně z té modré čáry až do prostoru před branku a vlastně z druhého sledu střílel na Olaf Kelcika.
Krecik se dobře baví. Jeho třetina vypadá pro mužstvo světa zdaleka nejlépe. Sice 3-0. Poslední minuta utkání. Zubov tam postal dopředu Ručinského. Česká trojice dostává příležitost v závěrečné minutě. Eizerman má velice dlouhé nasazení do hry. Tady je Jágr, je tam i Bong připravený a Bong dává gól. 9-4. 31 vteřin před koncem zápasu. Radek Bong. Takže i tahle ta naše pětka se dostala ke slovu až v tom závěru zápasu. Jaromír Jágr, pokud se dostane do téhleté situace, tak ta je pro něj úplně typická. Má vynikající nahrávku, kromě toho, že samozřejmě umí sám super zakončit, tak tady našel přesně v jízdě Radka Bonka. Nahrál mu přesně na hůl a jemu nezbylo nic jiného, než poslat kotouč za Richtrova záda. Jágr a Bong se tedy zapisují do listiny střelců 50. utkání hvězd NHL. 3 branky dal Pavel Bure, 2 Pavol Dimitra a 1 Miroslav Šatan. 9-4 a to je veliká odveta týmu světa za ty předchozí 2 porážky od Ameriky ve Vancouveru a v Tampě. No, myslím si, že příští rok se výběr Ameriky na tenhle ten zápas určitě lépe připraví a bude zase chtít vrátit tu porážku týmu světa. V tom si myslím, že je to velice zajímavý tyhle ty zápasy. Jak už jsme o tom mluvili v začátku, je tam trochu toho konkurenčního boje mezi těmi dvěma pojetími, mezi severoamerickým, takovým tím silovým a vyloženě technickým, tím evropským, který dneska zvítězil. Olaf Kölcik udržel čisté konto a přijímá gratulace od Šatana, od Lidstréma, ale gratulace přijímá i Pavel Bure, který se tam objímá společně s bratrem Valeriem. Právě on zařídil třetinu všech gólů střelecky a na další ještě přihrál, takže 4 body pro Pavla Bureho a vidíte, že kamery už sledují právě ruskou raketu, která by si při své 5. účasti v utkáních hvězd NHL mohla připsat cenu, na kterou čeká jenom jeden hráč, nebo kterou může dostat jenom jeden hráč, a sice cenu pro nejúžitečnějšího hráče utkání hvězd. Víte, že loni tuhle cenu dostal na rozloučenou Wayne Gretzky, který letos házel úvodní zahajovací čestné buly. No tak uvidíme, jak to dopadne letos, ale kandidát je, myslím, zcela zřejmý. A sice Pavel Bure. Já si myslím, že určitě Valerij měl sice také vynikající zápas, ale měl pouze 2 přihrávky. Střelit hat-trick v takovémhle zápase, to se hodně cení, takže já si myslím, že to bude také Pavel Bure. A jinak to bylo 9 gólů od slovanské jízdy. Všechny góly utkání hvězd v dresu vítězů dali Slované, Češi, Rusy, Rusové a Slováci. No a tady už je cena pro nejúžitečnějšího hráče a skutečně Pavel Bure konec napětí dostává to poslední velké ocenění víkendu hvězd a vůbec celého toho setkání nejlepších hokejistů z NHL při 50. All-Star Game v Torontu. No já si myslím, že jsme viděli vynikající zápas. Na to, že to byla vlastně jakoby exibice, tak utkání mělo vynikající tempo. Krásné gólové šance na obou stranách, padlo hodně branek, takže určitě to utkání splnilo své očekávání. No, ještě se zmiňme o tom rozdílu. Opět gólu vyhrál výběr světa. Tak vysoký rozdíl při utkání hvězd jsme naposledy sledovali v roce 1993, kdy výběr tehdy ještě v souboji konferencí, výběr konference Prince z Walesu, porazil výběr Campbellovy konference 16-6. To bylo o 10 gólů, dneska jenom o 5, ale přesto zase je tu ta větší prestiž mezi Amerikou a zbytkem světa. Co je zajímavé, že tým vítězů vždycky tenkrát v roce 1993 i letos v roce 2000 vedl Scotty Bowman, takže i trochu jeho příspěvek a takové to vážné pojetí i exibičního utkání. Já myslím, že určitě Scotty je opravdu vynikající trenér s obrovskou zkušeností, takže ta jeho největší síla je v tom, že on ví právě přesně v který moment na kterého hráče kdy nasadit, takže i to tam určitě v tom utkání mělo svůj vliv. Viděli jsme tady takový dárkový balíček od NHL, utkání hvězd číslo 50 v historii.
V zemi, kde hokej vznikl a v jednom z domovů kanadského hokeje v Torontu jsme tedy viděli podívanou, na kterou se těšil celý hokejový svět. Utkání Amerika versus zbytek světa skončil vítězstvím světového výběru 9-4. Čeští hráči Jaromír Jágr a Radek Bong se dvakrát prosadili, celkem 8 Čechů, což je také rekord, nastoupilo v tomhle velikém zápase za výběr světa. My se s vámi loučíme, těšíme se, že se uvidíme opět při našem pořadu Svět NHL, protože svět dnes skutečně zabral. Hezkou noc. Dobrou noc.